Ahoj, děti, podíváme se na stranu 36. Je nadepsána procenta. Otevřeme úvodní žlutý rámeček, nadepsaný hodnoty větší než 100%. Pojďme se tady podívat na tu animaci a hodnoty větší než 100% si představit zde. Tak o co se jedná? Někdy se můžeme setkat s hodnotami většími než 100%. Například při plánování. Měli jsme v plánu vyrobit 100 kusů výrobků, čili 100%. Tak tady plán. Pracovali, pracovali, vyrobili 100 kusů výrobků. Ale vyrobili jsme jich více. 110 kusů, čili o 10 více. Plán jsme splnili na 110 Takže ta skutečnost, teď se dali do práce, nevyrobili jenom těch 100 kusů, ale měli čas ještě o 10 kusů navíc, takže 110 kusů výrobku. Plán jsme splnili na 110 S, hodnota, s hodnotami většími než 100 nemůžeme pracovat vždy. Například, když je lahev plná, je naplněná na 100%. A více vody do lahve nalít nemůžeme. Tady nemáme lahev a máme sud, ten plníme vodou, procenta přibývají. No a když je plný, tak je prostě naplněný na 100%. Ten sud se nám nezvětší, když do něj teče další voda. Už ho více nenaplníme. Takže někdy 100% a víc už nic. Třeba u té lahve nebo u toho sudu. Tak, tohle byly hodnoty větší než 100%. Podívali jsme se na ten žlutý rámeček, teď se podíváme na cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda můžeme dosáhnout hodnot větších než 100%. Tak a Teď bych to nechal chvíli na vás. Přerušte si video, zkuste si číst ty výroky. Můžeme dosáhnout víc než 100%, nemůžeme. No a za chvíli se sejdeme na kontrolu řešení. Tak, jak jste si to vybrali? Jdeme na Ačko. Může salám obsahovat více než 100 masa? Co máte? Ano, ne. Salám to je jeden celek, čili 100 Když je jenom z masa, je to 100 Nemůže mít víc jak 100 masa. Můžeme sud naplnit vodou na 105 No, to jsme viděli před chvílí. Plný sud je 100 a více do toho nevejde. Nemůžeme. Můžeme splnit výrobní plán na 120 No, když jsme ho v animaci mohli splnit na 110 tak když by byl někdo ještě pracovitější, tak klidně ten plán může splnit na 120 Můžeme test vyřešit správně na 100 105, pardon, 105%. Všechny splněné úkoly, žádná chyba, 100 Takže 105 mm -mm. V jednom roce jsme vypěstovali 250 kg jablek. Můžeme v následujícím roce dosáhnout 120 letošního výnosu, no samozřejmě může být lepší počasí. No, může být lepší úroda, no a lepší úroda znamená víc kilogramů jablek a může být klidně na 120 lepší výnos. Takže ano. Tak porovnáme ještě s tím řešením. Tak, výborně. Takže procenta jsme si probrali a ukázali jsme si, kdy můžeme pracovat, počítat s hodnotami většími než 100%, no a kdy je to prostě nelogické.